tak tím, že jsem vlastně ty dva zápasy v Liberci nehrál, tak jsem měl ty dva dny navíc a prostě dneska první, já nevím, dvě, tři střídání, to bylo těžký, ale pak jak jsem se do toho dostal, tak si myslím, že ten výkon se zvedal, ale prostě jsem jenom jeden článek toho celého týmu a prostě dneska zase všechno zapadlo tak, jak mělo, ale musíme se držet toho, co nám přináší úspěch a prostě hrát to, co máme a to, co nám trenéři prostě naordinovali a pokračovat v tom. Tak první 10 minut jsem byl, první zápas jsem byl na střídačce. Za stavu 2-0 jsem musel odejít, protože to nebylo moc jednoduchý pro mě. Seděl jsem vlastně celou, nebo konce první třetiny jsem seděl vlastně v útrobách haly a nechtěl jsem se na to moc dívat. Pak jsem šel nahoru prostě pod světla a tam jsem viděl, jak prostě to kluci skvěle urvali, ubojovali a myslím si, že to bylo hodně cenný přivést si z Liberce dvě vítězství a jak říkám, prostě zase musíme to vítězství vzít s pokorou a připravit se na zítřek a pořád nám chybí ten jeden krok. Tak a myslím, že jsme tady dost zkušený mužstvo a máme tady dost starších hráčů, který to nedovolí. Tak ať jsem to já, ať je to Leoš, ať je to Martin Herad, prostě do celého play-off jsme šli s pokorou. Ať to byla série se Spartou, ať to byla série s Hradcem a myslím si, že nám to přináší ten úspěch, takže ta pokora zůstane i zítra.